Milí přátelé, zdravím vás srdečně v tento sváteční den, v úterý 17. listopadu. I pro tento den máme dvě slova ze starého Nového zákona. Zdržoval jsem svůj hněv pro své jméno, pro svou chválu jsem se kvůli tobě krotil, nevyhladil jsem tě. Slova Izajáše proroka. Bůh nás spasil a povolal svatým povoláním, ne pro naše skutky, nýbrž ze svého rozhodnutí a z milosti, kterou nám daroval v Kristu Ježíši před věčnými časy. Pán Bůh krutil svůj hněv, aby nás nepotrestal za naše viny, za naše hříchy, ale naopak daroval nám své milosrdenství. Mnohdy to známe, jak věci, které se dějí v tomto světě, různé nespravedlnosti, věci, které se dějí ve veřejném životě, ale v našem životě rodinném, nás popouzí k hněvu, tomu, abychom vzali nějak spravedlnost do svých rukou a vykonali něco rázného. A tady můžeme vidět, že Hospodin, který stvořil celý svět a stvořil každého z nás, stvořil nás k tomu, abychom žili dobře, dobrým způsobem života, jak jeho to bolí, jak se dotýká všechny ty nespravedlnosti, které jsou ve světě, které ve světě lidé zažívají, ale zároveň také působí a provádí. A je úžasné, že toto slovo, které jsme mohli slyšet, nám říká o tom, že Pán Bůh se rozhodl, že nás nepotrestá. Že nedá průchod své spravedlnosti, že nás nevyhladí. A tím nás, myslím, každého z nás, i mě. Ale že naopak nám otevře svou milost, že nás umilostní, že nás zbaví viny. A to nejen tak jakoby pro nic za nic, ale protože ten náš trest, tu naši vinu nesl Pán Ježíš Kristus. Tu tíhu té viny každého z nás, ale i celého světa, nesl na sobě Pán Ježíš Kristus. A tak to je ta největší věc, kterou kdy svět zažil. My si připomínáme dnes významné okamžiky v dějinách i našeho národa. A tady to jsou okamžiky daleko, daleko větší. Okamžiky, kdy opravdu Bůh zachránil tento svět, zachránil každého z nás. A tak jsem rád, že můžeme tento čas prožívat ve vděčnosti, že Bůh jedná v lidských dějinách a jedná i s naším národem, ale ve vděčnosti za to, že Bůh jedná s každým z nás a pro každého z nás otevírá svou milost. Pro Pána Ježíše Krista, toho, který za nás trpěl na kříži a pro nás byl zkříšen. A tak ten dnešní den můžeme prožívat ve dvojité radosti. Radosti z toho, co Bůh dělá ve světě, ale i z toho, co udělal pro nás, pro každého z nás. Buď mu za to čest a sláva. Pane Bože náš, radujeme se z toho, že jsi živý a mocný Bůh. Díky, Pane, za to, že jsi nás nevyhladil, že jsi nevynesl soud nad tímto hříšným světem a nad každým z nás, ale dal si nám milost, milost skrze Ježíše Krista, toho, kterého si za nás obětoval, který za nás nesl naše viny, náš trest. A tak děkujeme za to, že můžeme žít v radosti z toho, že jsi s námi, v vděčnosti. A tak žít tak, jak ty si to přeješ, nebo tu usilovat a mocí Ducha Svatého to také tak naplňovat. A tak prosíme za to, ať tento den můžeme prožívat v radosti z tebe, z toho, jaký jsi úžasný Bůh a radovat se ze tvojí milosti. Chválíme tě. Amen. Tak přeji požehnaný čas.